Vážené dámy, vážení pánové, já vás tady velmi vítám, mám velkou ctí a radostí, že tady můžu přivítat Vláďu Pátila, a kterého věřím všichni znáte. A já jenom bych chtěl poděkovat Kisku a MU Game Studies, díky kterým tato přednáška je možná, a mám velkou radost, že jsme to udělali veřejně a že to byl jakýsi taký zájem, docela dost velký. Takže předávám slovo a doufám, že se vám to bude líbit. Tak dobrý den. Jmenuji se Vladimír Chvátil, používám mezinárodně zkrácenou verzi svého jména bez diakritiky Vláda. A teda pozvali mě sem přednášet o průniku deskových a digitálních her, protože já jsem ve své praxi prošel oběma těma oborama docela intenzivně. A na některých mých věcech je to docela vidět. Já nejsem žádný teoretik a nedělávám přednášky a tak, takže to, co vám budu říkat, jsou spíš věci z praxe nebo moje názory, spíš než věci někde vyčtené, to si budete muset teorii někde dogooglit sami. Ale já mám vlastně jako předpoklady k tomu průniku, protože se už teď delší dobu, nebo vlastně vždycky jsem dělal deskové hry, a už delší dobu se tím živím a zároveň jsem studoval na Masarykově univerzitě fakultu, tedy vlastně ještě katedru informatiky. A faktem je, že jsem si jako možná trochu vybral proto, že mě vždycky fascinovaly hry a jak přišly počítače. A tak to mě přišla jako úžasná platforma na to, kde hry dělat. Takže není to tak, že bych začal počítačovýma hrama a postupně přešel k deskovým. Prostě mě zajímaly hry jako takové a měl jsem ve svém životě poměrně dlouhé období, kdy jsem se věnoval těm počítačovým. Což teda byla především doba mého studia. Přiznám se, že na přednáškách mě tam moc často neviděli. Spíš jsem tam seděl někde na počítačích a ty hry tvořil. Zbyla z toho někde ještě občas koluje a moje asi nejúspěšnější doba z té hra z té doby Červy, která umožňovala, že si 6 lidí hrálo na jednom počítači. A i když teda přiznám se taková zvláštní kontroverzní příhoda, když jsme dělali s kamarádem tam službu na počítačích a přišel za mnou jeden vyučující a říkal: hele, zjistěte, kdo udělal ty Červy. Mě to strašně narušuje výuku, protože to někdo normálně hra. To si člověk všimne, že jo, když přednáší a 6 lidí u jednoho počítače mu hraje hru. No, potom jsem vlastně i to studium ukončil na tu dobu celkem netypickou diplomkou taktické a strategické počítačové hry. Jejich hlavní součástí byla prostě jedna velká taktická a strategická počítačová hra, a která se tehdy hrála po mailu, ale měla grafického klienta. No a pak jsem krátce zkusil to, čemu moje žena říká skutečná práce, jakože jsem někde teda jako bušil databáze a nějaké nemocniční systémy, ale a ve skutečnosti i tam jsem nebyl úplně asi standardní zaměstnanec. Hlavní, co po mně zbylo za to asi 3/4 roku, byla jedna hra v tom jejich nemocničním systému, aby se měli doktoři a sestřičky co hrát. Takže já doufám, že jako byla tam pauza v té hře, takže doufám, že nikdo kvůli tomu, že má zrovna high score, nemusel jako obětovat nějakého pacienta. Jo, odreagovací to bylo. Bylo to odreagovací, ale důležitá věc byla, že tam byla pauza, aby když někdo jede na high score, aby kvůli tomu někde neignoroval nějaký zvonek, že nějaký pacient něco potřebuje. Takže no a to bylo ještě ve znakové grafice, oni tam neměli tehdy ani žádný grafický systém operační. No a potom a vlastně, ale já jsem přitom dodělával tu diplomku a při té práci a uvědomil jsem si, že tohle je vlastně to, co chci dělat a tím jsem se jako definitivně rozloučil s jakoukoliv jinou prací než hrama. A pak jsem nějakou dobu dělal poměrně dost let v tom oboru počítačových her ve firmě Altar Interactive, Altar Games. Ale zároveň jsem celou dobu pokračoval jako svůj koníček, své hobby na těch deskovkách.
A vlastně shodou okolností, zrovna v té době, kdy jsem začínal pracovat v těch počítačových hrách, tak u stejné firmy Altar, vlastně nakladatelství Altar, mě vyšla moje první deskovka Arena. A vlastně jsem nikdy nepřestal. Dneska už to jako moc nechápu, kde jsem na to bral čas, protože ten vývoj počítačových her byl poměrně náročný. Ale jo, tak poté jsem se taky, jsem se oženil, mám děti, takže teď už vlastně se věnuju jenom těm deskovkám. I když vlastně se to týká trošku vrací ta smyčka, protože firma, kterou jsme založili, Czech Games Editions, již tričku jsem si vzal, a tak teď někdy loni rozjela digitální divizi a začíná pracovat na konverzích těch našich deskových her na tablety a mobilní telefony. Takže, ale to by stačilo o mně, teď se podívám trošku na vás a já bych se zeptal jen tak, abych věděl vlastně, ke komu mluvím a jako jakou oblast prostě znalostí máte. A můžu se ptat, kdo z vás jako by se označil za aktivního hráče deskových her, to znamená, že hraje něco víc než prostě Člověče, nezlob se a Monopoly. A můžete zvednout ruku, tak abych věděl. No, dobrý, děkuji. A kdo z vás se považuje za hráče, nebo někdy ve svém životě se považoval za hráče a počítačových her? Výborně. A můžete teďka zvednout ruku ti, kteří to by měli zvednutou v obou případech? No vidím. Tak to máme ten průnik vlastně hned tady jako vidět, jo? A čili jako v podstatě jsou to hry, a je to nějaký druh činnosti a ty jejich zákazníci a vlastně se dost prolínají. A oni ty hry mají více aspektů, že jo? Je to jednak nějaký, vlastně deskové hry mají sociální aspekt, je to vlastně nějaká společná činnost, ve které se lidi sejdou a společně ji vykonávají, ale zároveň už ta samo volba té činnosti, že mohli by jen tak sedět a tlachat v hospodě, ta volba té činnosti vlastně a říká něco o preferencích těch lidí, je to vlastně zároveň ta hra je nějaká výzva, něco, nějaká zajímavá prostě myšlenková činnost, kterou sice na tom stole s těmi skutečnými lidmi dělají společně a porovnávají se zároveň vlastně své výsledky, ale baví to většinou ty lidi i samotné někde hrát vlastně na počítači. Já se teď podíváme trošku do historie, protože pro některé ty myšlenky, které tu zazní, je to docela důležité. Kdo dával pozor, tak tam někde na začátku skočil slide s tím, jak stará je vlastně nejstarší známá desková hra. Všimli jste si někdo? Nevšimli? A kolik byste si tipli, že je stará nejstarší dochovaná hra, o které se ví, jak se hraje? Ano, je to 3,5 tisíce let před naším letopočtem, čili teď už je to vlastně 5,5 tisíce let. A ve starém Egyptě hra, která v podstatě vypadala jako, no, hrála se trošku jako Člověče, nezlob se, akorát chytřejší. Tam byla nějaký políčka speciální, kde se nesmělo vyhazovat a takový podobný. A asi se hrála docela intenzivně, protože tamhle tu našli v Tutanchamonově hrobce, v Amenhotepově hrobce a tamhle je Nefertiti, jak je hraje na obrázku. Takže tohle je nejstarší hra. My samozřejmě nevíme, jestli je to jako první hra. Jo? Je to prostě první hra, o které víme. Možná prostě v době, kdy ještě nebyly žádná záznamová zařízení, se hrálo jako taky už něco, ale asi se to těžko jako tehdy nějak šířilo. Ale co bych jako vlastně považoval za takový zajímavý milník, je tahle hra. Cesta Evropou, a to je totiž první hra, u které známe autora, byl jistý Brit, britský knihovník, a která pak později byla vydaná nakladatelstvím Ravensburger a vlastně doteďka se v nějaký podobě ještě dá jako koupit. Nicméně, zanechme teďka na chvilku těch her deskových jako takových a vezmi...
Zamysleme se nad tím, kde se vzala ta myšlenka, že by vlastně ty hry mohly hrát stroje, počítače. Kupodivu ta myšlenka vlastně pochází z podobné doby jako tahle hra, nebo možná ještě dříve, ale každopádně nejznámější je realizace a je z roku 1771, kdy jistý slovenský vynálezce se strojil vlastně mechanického turka takzvaně, což byla taková figurína, která hrála šachy s člověkem. Vlastně taková skříň plná koleček ozubených převodů a šachovnice a ta figurína dokázala prostě takhle jako otevřít, zavřít ruku, vzít figurku, posunout a prostě udivoval s tím na královských dvorech a různých prostě kavárnách po Evropě i v Americe. A samozřejmě tehdy ještě jako neexistoval žádný výpočetní výkon, který by toho byl schopen, takže to byla jen taková jako důmyslná mystifikace. Byl v tom schován člověk, šachista, který tam měl pohyblivý sedadlo, takže když jako on tak otevřel vždycky ty dvířka, podívejte, skrz to vidět, zavřu, podívejte, otevřu druhý dvířka, skrz to vidět, zavřu, a tam mezi tím jako přejížděl. A měl tam ze spodu magnetky, aby věděl, které figurky se kam pohnuly, a měl tam dokonce svíčku, aby na to viděl. A ten Turek měl v tom turbanu komínek, aby ten kouř někam odcházel. To je takováhle vlastně první jakoby možnost hrát proti stroji. A nejde o to, že člověk ve skutečnosti nehrál proti stroji, ale o to, že ta myšlenka je vlastně hodně stará. Jo, že a spousta lidí si tehdy jako tomu věřila, pár lidí si myslela, že to je černá magie. Spousta lidí taky podezírala, že je to nějaký trik, ale ve skutečnosti to nikdo neodhalil až celých 80 let, to ještě měnilo majitele, než to někde zhořelo při požáru a pak už to teda někdo prozradil, už to bylo jedno. Takže že jo, celý tenhle ten vývoj pak vyvrcholil o dost později, kdy vlastně počítač Deep Blue a porazil nejdřív v jedné partii, pak v sérii partii nejslavnějšího šachistu. A teda nevím, jak to vidí jako ostatní, pro mě tak trošku ty šachy tím ztratili a šmrnc. Tak teď už teda jasný, že to ten stroj může hrát líp, což ta hra trochu jako ztratila. Ale to nevadí, protože já jsem se v té době už stejně začal věnovat těm moderním deskovým hrám, se kterými by měl Deep Blue mnohem větší problémy, protože přece jenom ty šachy mají poměrně jasný ten stavový prostor a to, co vlastně jako tam hrálo velkou roli, byla ta dlouholetá zkušenost a dlouholetý po mnoha století vlastně vývoj a té šachové vědy, která se pak vlastně taky obrátila proti těm šachistům, protože samozřejmě tím vším ten počítač nakrmili. No a ty první počítačové hry ovšem a ty skutečné a ty nepoužívali tu myšlenku, že by člověk hrál proti počítači. Ty spíš sloužily jako prostředí pro to, aby dva lidi hráli proti sobě nebo prostředí pro člověka, aby hrál nějakou hru. A to přišlo vlastně až pak později. A ta myšlenka, že by počítač mohl být jako zase soupeřem nebo ty možnosti. Protože tamhle to první vlastně, to je hra Tenis pro dva, která se hraje na obrazovce osciloskopu. A někdy z 50. let, z 60. let pak tady tahle ta hra, to byla vlastně taky hra pro dva a Space War, kde hráči měli dvě raketky, které byly okolo nějaký černý díry a stříleli po sobě rakety a tehdy ten výkon byl tak malý toho vlastně stroje, že ani ty střely neměly tu dráhu ohnutou, tu trajektorii skrz tu černou, kvůli té černé díře, protože na to prostě nestačil ten stroj. No a první komerční automat, to už jsme opravdu v nedávné historii, protože já zase tak starý nejsem a on je mladší než já vlastně, že první jako komerční automat je o dva měsíce mladší než já, on neřeknu, kdy to bylo, přece jenom zase tak mladý nejsem, ale tady ten Computer Space byla vlastně první hra. Ona nebyla moc úspěšná, protože že si vyvinuli na té univerzitě ty lidi, co prostě hráli tady tyhle ty šílenosti a prostě, když to pak dali někam do hospody, tak ty jako běžný lidi, jako na ně to bylo docela složitý. Což je teda jako takový jako prvek, s kterým já třeba bojuju dodnes. Že
prostě jsou lidi, kteří se o ty hry zajímají a proto se ty hry dělají trošku jinak než pro tu širokou veřejnost. No, takže to už jsme, to, dál už je to prostě historie, kterou já pamatuju. A televizní hry vlastně, ty konzole jako Odyssey, slavná hra Pong, pak ty arkádové automaty, který jezdili po poutích a kolotočích v takových marinkotkách tady. A nakonec, konečně se ty hry dostaly opravdu, ty hry, jak je známe už dnes skoro, dostaly do domácností s těma domácíma počítačema na obrázku je a ZX Spectrum, což bylo někdy v roce 82. No a dál už je to prostě moderní historie a to už vlastně vám říkat nebudu, protože to stejně víte a možná líp než já. A já jsem samozřejmě pak ty počítačové hry hrál, pak přišly ty konzole herní, a handheldy. A to už jsou teda hry, řekl bych, že tak před 5-8 lety bych řekl, to jsou hry, jak je známe dnes, ale pak vlastně je tam ještě jeden krok. A to jsou teď vlastně hry na mobilní zařízení, na telefony, na tablety. A což je taky další takový vlastně milník a do značné míry je to milník dost důležitý pro ty deskové hry a pro jejich průnik s těma počítačovými hrama, ale k tomu se ještě taky dostaneme. Tak. A takže zpátky k tomu tématu té přednášky a k tomu, jak se ty hry vlastně, ty oblasti prolínají. A jak jsem říkal, ze začátku tomu tak jako úplně nebylo, ale pak na příkladu jedné z nejslavnějších si můžeme ukázat, že se ty světy ovlivňují docela dost. Čili na příběhu tady té slavné počítačové hry Sid Meier's Civilization, která je tamhle, která vyšla v roce 1991, tak Sid Meier, její autor, se nějak netajil tím, že se inspiroval starou deskovou hrou a starší o 11 let a Civilization, a která vyšla v Americe u nakladatelství Avalon Hill. A dokonce ty první kopie té počítačové hry v sobě měly letáček s odkazem, kde se dá koupit ta deskovka, takže to není jako jen taková nějaký mýtus, je to opravdu tam nějaká inspirace byla. A takže tu máme vlastně počítačovou hru inspirovanou deskovou hrou a pak tady máme v tomhletom oblouku tři deskové hry, které přímo navazují nebo jsou inspirovány tou počítačovou hrou znova. A přičemž dvě jsou teda oficiální a tamhle Sid Meier's Civilization z roku 2002, ta nebyla moc dobrá teda. A o něco zdařilejší, nebo docela dost zdařilejší Civilization od Kevina Wilsona z roku 2010, kterou vydal Fantasy Flight. A pak tady mezi tím je moje hra, protože já se taky jako netajím tím, že jsem měl rád civilizaci a že tohle to byl můj vlastně pokus o to stejné téma. A není to pokus tu počítačovou civilizaci dostat na stůl, ale je to prostě hra silně inspirovaná těma prvkama, a tím dojmem, který jsem měl z té civilizace. Že to není pokus to opravdu přenést, je vidět i z toho, že ta moje hra nemá mapu. A pak tu máme další krok, a to je to, že my se teď snažíme, naše firma, udělat mobilní verzi vlastně na tabletech, na telefonech té mé hry Through the Ages. Takže to je vlastně digitální implementace deskové hry inspirované počítačovou hrou, která byla inspirovaná deskovou hrou. A takže jako je vidět, že se ty obory v tomhletom minimálně prolínají. A oni se prolínají teda jako dvěma způsobama. Já jsem mluvil o inspirace tady je vlastně, což je evidentně případ té první hry, která byla inspirovaná, té první počítačové hry, která byla inspirovaná tou první deskovou hrou. Pak jsou tady další věci, a to je brand, že jo. Ty dvě hry vlastně, a ty dvě oficiální, oni obě mají v názvu Sid Meier's Civilization, co vlastně jmenují úplně stejně. A vlastně využívají i toho brandu, to pověstě vlastně té hry, zatímco ta moje si nic takového dovolit nemohla.
A co je krásné, je, že to nevadí. Přesto ta moje byla úspěšnější než ty dvě. A to přesto, že vlastně co je nesnažila kopírovat, nemá tam tu mapu a nemá prostě žádné oficiální vlastně spojení s tou slavnou počítačovou hrou, protože prostě ti hráči těch deskovek mají svou vlastní komunitu, ve které se velmi dobře vlastně šíří pověst hry. Takže nejsou důležité takové věci, jako že tahle tam měla krásnou grafiku a obě prostě měly takové výpravnější a nákladnější. Takže jsem měl stejně úspěch s tou svou. No, když mluvíme teda o té inspiraci, takhle, samozřejmě jsou tady další jako jasné případy toho brandu, Warcraft board game a Starcraft the board game a tak podobně, ale a co se týče té inspirace, tak já jsem ve své práci jako využil víckrát, jak říkám, jako neoficiálně, třeba jako kdo hrál někdy hru Dungeon Keeper, tak jako pochopí už z popisu hry Dungeon Lord, že já jsem ji hrál taky a měl jsem ji rád. A co je trošku třeba víc schovaný je, že moje hra Mage Knight, která vlastně je dělaná brandově podle nějaké značky Mage Knight, tak ve skutečnosti má mnohem víc než se značkou Mage Knight společný s mou možná nejoblíbenější sérií a počítačových her Heroes of Might and Magic. A já jsem prostě chtěl něco takového udělat vždycky. A mně se hrozně líbila ta mapa, na které je spousta různých míst, které může navštěvovat a dobývat ten hráč a armády, který může verbovat a věci, které může objevovat, dobrodružství, které může prožívat. A to jsem si vlastně splnil v této hře. A opět se jedná teda opravdu jenom o inspiraci. Takže ta inspirace vlastně jako ta funguje taky oběma směry. A další oblastí průniku je využívání mechanismů deskových her v počítačových hrách a naopak. Tohle taky funguje obousměrně. Já tady mám opět zase příklad svých dvou her, protože se o nich jako říká, že je na nich vidět, že jsem dělal počítačové hry. A oni obě používají jeden aspekt těch počítačových her, a to je hra v reálném čase, což jako není tak úplně běžné na tom stole. A na tom stole se většinou hraje na tahy, tedy natahuje jeden hráč, až odehraje, tak hraje další. My jsme měli tehdy v našem herním klubu pár hodně pomalých lidí, kteří to přeháněli a zdržovali. Mě to trochu štvalo, tak jsem vlastně udělal hru Galaxy Tracker, kde se celá hra odehrává v reálném čase, podobně jako počítačové hry, nebo ne celá hra, tedy hlavní část, ta část, ve které to hráči můžou opravdu ovlivnit, kde vlastně hráči staví kosmickou loď z takových malých dílečků, trubek. Jak rychle chtějí, ty pravidla musí být pak hrozně jednoduchý, protože není čas na to opravovat chyby v pravidlech během, nebo studovat nějaká složitá pravidla, aplikovat. Takže ta pravidla, podle kterých se ta loď skládá, jsou velmi jednoduchá a až pak vlastně skončí ta část real-timeová, tak pak se už v takovým jako klidnějším duchu provede vyhodnocení, které je dělané takovým jako poměrně zběsilým a náhodným způsobem letem skrz galaxii a tak podobně, a kde se prožívají vlastně nějaká dobrodružství. Ale ve skutečnosti jen takový jako sofistikovanější způsob, zajímavější, příběhovější, jak ohodnotit, jak dobře ten hráč tu loď postavil. A ještě markantnější je to u hry Space Alert, která je teda kooperativní, kde hráči hrají vlastně proti té hře. A tam už je to, zatímco v té první hře jsou přesýpací hodiny, které se ještě nějak trošku přizpůsobují tomu, jak rychle ti hráči hrají, tak tady už je CDčko nebo MP3, která řídí vlastně ten průběh hry. A vlastně ve skutečnosti by to mohla být aplikace a místo toho, aby tam bylo prostě na výběr 16 těch tracků, tak by se to mohlo generovat za běhu a už takové aplikace jsou. Takže ta hra už vlastně částečně využívá přímo toho digitálního zařízení.
a nebo může využívat, ale to není jediný aspekt, který jsem si vypůjčil z těch počítačových her. Ta hra je poměrně komplexní a náročná. Ten tým se musí opravdu dobře sehrát, aby přežil ty dobrodružství v tom vesmíru. Ta hra trvá 10 minut, teda, jo? Ta vlastní hra trvá jenom 10 minut, ale je to dost hektických 10 minut, kde ti hráči prostě na ně se vyvalí ze všech stran a i zevnitř lodi prostě nějaká nebezpečí a oni se snaží prostě tam pobíhat po té lodi, dobíjet škýty a mačkat různá tlačítka, vypouštět rakety, střílet, aby koordinovat svou činnost, aby vždycky bylo v tom reaktoru, ve kterém je potřeba dost energie, aby byly vždycky nabitý ty štíty na té straně, kde mají být, aby se pokud možno vystřelilo synchronizovaně všema dělama do jednoho cíle a tak podobně. A to je poměrně náročné, ty hráči vlastně jako nemají čas se to během té hry učit. Když hrajou lidi poprvé deskovou hru složitější, tak hrajou pomalej, furt se na něco dívají v pravidlech. No já jsem tady využil to, co používají běžně počítačové hry a udělal tam vlastně výukové mise, jakýsi tutoriál, kde prvních 7 misí postupně se přidávají, začíná to vlastně jednoduchým modelovým příkladem a přidávají se do hry postupně ty prvky a ti hráči si můžou v tom postupovat, jak rychle chtějí. Můžou nějakou misi zopakovat, když jim to přijde, že už to na ně bylo až moc a tak podobně. A zároveň je to takový jakýsi příběh, je tam vlastně v té hře je celá jedna knížka, která slouží k té výuce té hry, která končí tím, tak teď jste připraveni skutečně hrát. A vlastně už tohleto lidi baví, tak jako když uděláte v počítačové hře tutoriál, který je součástí nějaké kampaně, nějakého příběhu, takže už tohleto vlastně dává těm lidem nějaký zajímavý zážitek. A takže to je jeden z aspektů, který jsem si vypůjčil. Pak ještě samozřejmě jsou tam další, a to už je běžné, i v kooperativních hrách vlastně bývají obtížnosti, takže tam je ještě dál dalších několik obtížností. A pak v rozšíření té hry jsem šel ještě dál a tam už je potom a opravdu si hráč může udělat svou postavu a může s ní hrát prostě roky a zapisovat si někde, jaký zkušenosti získal a jak se mu zvedají nějaký prostě dovednosti a zároveň je tam velký list s achievementama, jak se tomu řekne česky, úspěchy. A prostě, což je vlastně taky prvek známý z počítačových her, a kdy jsou tam prostě různé, kdy může hráč si zaškrtávat, že splnil nějaké náročné úkoly nebo jen třeba zajímavé zážitky. Od prostě achievementu, že doletěl tu nejtěžší misi a bez škrábnutí, až po takový, že třeba hrál jednu hru přes půlnoc. Jo? Je to prostě opravdu, jak se dělají ty achievementy do těch her. Já to mám hrozně rád v těch počítačových hrách. A přišlo mi škoda, že se to nedělá v deskovkách. Takže tohleto, tyhle dvě hry jako do značné míry využívají těch prvků z počítačových her. Já tady mám pak příklad další hry. Nevím, jestli znáte hru Artemis, jestli jste někdy slyšel. Kdo o ní slyšel? Pár lidí tu je. A to je hra, která ve skutečnosti jde z druhé strany k tomu, co jsem dělal já se Space Alertem. To je počítačová hra, která se hraje vlastně multiplayerově. Hraje víc lidí, ale většinou sedí v jedné místnosti. Každý má tu svou obrazovku a na ní vidí prostě jenom nějaký svůj, prostě svou část té kosmické lodi, svůj interface. Vlastně vidí tu stejnou situaci, ale svým pohledem. Je tam nějaký kapitán, který vidí třeba tu celkovou, někdy tam, tady vidíte, tady, tamhle si hrajou spíš těma kostýmama, tady mají pořádnou obrazovku, kde je vidět ta celková poloha té lodi. Někdo prostě je navigátor, někdo má na starosti zbraně, někdo má na starosti škýty, energii a oni musí spolu spolupracovat, domlouvají se v tom reálném prostoru, tak jak na tom můstku té Enterprise. Tohle to není z žádného Star Treku, to se fakt jako fanoušci jako oblíkli ty dresy a hrajou prostě Artemis. Což je vlastně, tady se vlastně pokouší udělat to, co je zajímavé na těch deskových hrách, třeba na tom Space Alertu, ta interakce mezi těma lidma přímá, osobní, ale využívají místo
místo té hrací desky a karet využívají skutečně nějakou počítačovou aplikaci. A takže to je takový jako zajímavý příklad. A ty skupiny se opravdu prolínají. My jsme teď byli na nějaké akci v USA a kolegové tam se zúčastnili nějaké hry Artemis a mého kamaráda, Američana překladatele, který překládá vlastně všechny naše hry, přišel a pak byl hrozně nadšený, potěšil ho, že někdo z těch lidí při té hře tam řekl nějakou hlášku z pravidel Space Alertu a všichni bylo vidět, že je všichni znají, jako jo, že to prostě, že ten průnik vlastně těch hráčů tam zase opět je, že prostě se možná z nich, možná někteří z nich dostali přes Artemis ke Space Alertu nebo obráceně, ale každopádně to byl, říkal, pro něj, jako, protože on vlastně ty hlášky všechny překládal, tak to byl pro ně takový pěkný zážitek. A nejde jenom o takovéto případy, jde i o to, kdy opravdu ty počítačové hry si vypůjčujou prvky z deskových her, co se týče herních mechanismů. Ale než se k tomu dostanu, tak bychom se měli vlastně pobavit o tom, jaké ty prvky patří k těm deskovým hrám a jaké patří k těm počítačovým hrám primárně a jaký jsou vlastně rozdíly v designu těch her. A je celkem zřejmé, že velkou roli, hlavní roli tam hrají ta technická omezení nebo technické možnosti, kdy designér té počítačové hry má k dispozici mnohem více prostředků a může si vlastně dělat doslova, co chce na tom počítači, pokud to není moc drahý. A zatímco designer deskové hry má dáno spoustu vlastně omezení jednak tím, že jeho obsah té hry je statický, tím, že vlastně musí fyzicky existovat, takže vytváření těch asetů pro tu počítačovou hru je limitováno víceméně pouze tou prací, kterou do toho hráč vloží, který vývojář vloží. Málo kdy hraje roli a dnes už nějaký prostě prostor na disku nebo na DVDčku. Ten vývojář té deskové hry musí pracovat s tím, že všechny ty komponenty se budou muset vyrobit a že ten tisk kartonu něco stojí a karet něco stojí. A trošku to vlastně vede k tomu, že ten vývojář těch deskových her musí hledat šikovnější řešení. Trošku mě to připomíná tu starší dobu, kdy takový počítač ZX Spectrum měl prostě 40 kilobajtů paměti, 48 s obrazovkou a ti programátoři tehdy, ti vývojáři her museli dělat jako úžasný triky, aby do toho dostali něco opravdu epického, protože dneska může jeden zvuk ve hře mít 40 kilobajtů klidně a jako vlastně tehdy to byla celá hra se vším všudy, celý ten zážitek a stejně se dělaly ty hry docela zajímavý a výpravný hry. Takže tohle je jeden aspekt a souvisí s tím i to, jakým způsobem může vlastně zajistit ten designer variabilitu té hry. Ten designer těch počítačových her opět má jako volnost, ale ona se ta volnost ve skutečnosti za tolik nevyužívá. A velká spousta her má prostě připravený ten obsah. Má připravený obsah, který může být poměrně rozsáhlý, má prostě nějaké úrovně, kterými ten hráč může projít které můžou být do nějaké míry náhodné, ale je to poměrně běžný přístup, což se u těch deskovek tolik nestává. Tam, když chce zajistit designér znovu hratelnost té hry, tak musí vlastně vymyslet nějaký systém randomizace té hry, toho začátku té hry, nějakým rozložením herního plánu, vytažením nějakých karet, umístěním nějakých žetonů nebo nějakou volbou jiných cílů a vlastně vytváří jakýsi teda systém pro generování té náhodné situace. Není to pravidlem,
A jsou hry, které samozřejmě, a jsou i hry, které, ty deskové hry, které mají scénáře, které jsou víceméně pevně dané. A spousta jich vychází třeba od firm jako Fantasy Flight. To jsou firmy dost silné na to, aby věřili, že dokážou ty hráče zásobovat dalšími scénáři a dostat je k ním, propagovat je. A ono totiž, kupodivu ty deskové hry díky tomu vlastně, a díky tomu omezení, a díky tomu, že se ti designéři snaží a udělat tu variabilitu a zajímavost a znovuhratelnost, tak často mají tu znovuhratelnost větší než ty počítačové hry. A můžeme se podívat například prostě her, které mají generování, náhodné generování úrovní v těch počítačových hrách. A to jsou hry, které tu znovuhratelnost mají taky velkou. Když se podíváte například třeba Diablo 2, to rozhodně jsou hry, s kterými strávilo jako spousta hráčů opravdu neuvěřitelné množství času. A přitom ty úrovně v nich jsou vlastně podobným způsobem generované, nejsou pevně předpřipravené jako ve spoustě dalších her. Takže to, že je to vlastně všechny ty omezení, které jsou v těch deskovkách, se můžou nějakým způsobem, když se dobře použijou, a proměnit i v jakousi silnou stránku nebo výhodu. Nebo aspoň většina, no. Takže pak je tady další věc, a to jsou vlastně ty vlastní mechanismy té hry, nějaký výpočty, které v té hře probíhají a který řídí její průběh, výsledky akcí, které hráč se pokouší udělat. A opět, samozřejmě počítače mají v tomhletom dnes neomezené možnosti, neomezenou sílu a je možné tam udělat cokoliv. A dají se simulovat fyzikální jevy, jakákoliv poměrně složitá realita, zatímco v deskové hře musí, vlastně tohle to nebude vyhodnocovat stroj, ale člověk, a musí to být uspůsobeno tomu, aby to vyhodnocení bylo rychlý, příjemný, nezdržovalo tu hru a aby bylo vlastně pochopitelný pro ty hráče. A tady se zase ukazuje, že to není jen nevýhoda, ale i výhoda. Ty počítačové hry můžou tím pádem spoléhat na hráčovou intuici. Oni nasimulují nějakou situaci v nějakém světě, který je buď reálný, nebo nějakým způsobem uvěřitelný. A hráč pak vlastně na základě té buď vlastní zkušenosti nebo zkušenosti z té hry dokáže předvídat výsledky těch akcí. Prostě vidí, jak velkou díru přeskočil v té hře minule, tak teď už se dokáže odhadnout, jestli tohle přeskočí nebo ne. Nezná přesná čísla, nepotřebuje znát přesná čísla. Hraje víceméně intuitivně. Zatímco v té deskové hře do těch mechanismů vidí, může v nich být nějaká náhoda, ale vidí, zná vlastně i rozsahy té náhody, takže se to prostě mění jen na statistický problém, pokud je tam náhoda. A dokáže vlastně přesně předvídat důsledky těch svých akcí a ta hra díky tomu vlastně je jakýmsi způsobem náročnější nebo umožňuje vlastně lépe využít intelekt a herní dovednosti, hráčské dovednosti nebo Na druhou stranu jsou vlastně i počítačové hry, které si tohleto, který tenhle ten prvek používají, a jsou hry, které se snaží vlastně ta pravidla zviditelnit hráčům, říct jim přesně, jaké hodnoty v té hře jsou a jakým způsobem vlastně se dochází k těm výsledkům. Většinou jsou to samozřejmě tahové hry. A jsou dokonce hry, které už mají, jsou to čistě počítačové hry, které už mají v podstatě kvality těch deskových her v tomhle. A třeba teď v poslední době velmi úspěšná hra Hearthstone od Blizzardu je v podstatě karetní hra, inspirovaná evidentně hrou Magic, Gathering. A tam už vlastně tam to tak zjednodušili a udělali tak prostě
jednoduchý, a že tam vlastně nejsou ani dvouciferní čísla pomalu, kromě snad hráčových životů, že všechno, co se tam děje, se děje prostě v číslech do 10 a snadno se to představuje, snadno se to počítá, přitom právě udělali tu výbornou designerskou práci, že to je velmi zajímavá a hratelná hra, a která funguje velmi dobře. A myslím si, že ještě o ní uslyšíme. Tak, a to není jediná z těchto her. A takovým, řekl bych, průkopníkem tohodle mně přijde Richard Garfield, který se podílel právě na vývoji, který vlastně vyvinul a udělal hru Magic the Gathering a podílel se právě i na vývojích prvních těchto her, které jsou v podstatě, které mají ty kvality deskovky na počítači Spectromancer, Soulforge. Prostě jsou to zajímavé hry, které si řeknou, nepotřebujeme složitá pravidla, necháme hráče vidět vlastně do těch útrob té hry a postavíme něco zajímavého a velmi hratelného. Takže a s tím souvisí ale pak další věc, a to je něco, čemu roleplayisti říkají imerze, a nebo jakési vnoření nebo ponoření se do toho příběhu hry. A tady je celkem znatelná vlastně nevýhoda těch deskových her díky těm mechanismům. A do počítačové hry se může hráč opravdu vžít plně a vnímat tu hru očima té postavy. Když je udělaná s tím záměrem ta počítačová hra, tak je možný opravdu ji prožívat z pohledu té postavy. To v deskovce je obtížné jen velmi těžko, protože, jak jsem už říkal, k tomu, aby to člověk mohl takhle dělat, tak musí používat tu intuici toho chování za tu postavu, a v té deskovce prostě není možné před ním skrýt ta pravidla. Dá se to dosáhnout částečně tak, že se ta pravidla udělají hodně jednoduchá. Myslím si, že třeba tohle je důvod, proč ve spoustě her, hlavně toho amerického střihu, jsou stále populární kostky, protože vzít hromadu kostek a hodit s něma vlastně není zase tak jako odlišný pocit, a jako prostě vrhnout se dopředu se sekerou a někoho švihnout. Jo? Prostě uvidím, jak to dopadne. Jo? A tohle vlastně jakoby zachovává, neruší tolik ten dojem to vnoření do té hry, dokud je to jednoduchý. Když to udělám tak, že když se mé postavě zvedne síla, tak jí přidám kostku, tak je to furt dobrý, furt je to pochopitelný, je to jasný. Hodím kostkama, mám jich víc, nejspíš toho trefím víc, nebo nejspíš udělám větší škodu. Ale jakmile se začne, a to samozřejmě jako hráči, hrdky designéři jako udělají, začnou si s tím trošku hrát po stránce těch mechanismů. Například řekněme, dobře, tak já mám hromadu kostek, hodím s nima a každá pětka a šestka zasahuje. Když mám větší sílu, vezmu si kostku navíc. Když si koupím lepší zbraň, tak prostě zasahuju i na čtverku, na 4, 5, 6. A když se naučím nějakou dovednost, tak si můžu ty kostky, co padly špatně, přehodit jednou. A najednou vlastně v okamžiku, kdy jsem postavený před dilema, jestli si zvednout sílu, nebo si koupit lepší zbraň, nebo se naučit nějakou dovednost, tak musím zvážit jako hráč, co z toho je výhodnější. A to už začínám přemýšlet úplně jinak než ta postava. Ta postava nepřemýšlí nad tím, jestli je prostě lepší přidat jednu kostku, a když těch kostek mám tolik a tak dál. Ta prostě jedná nějak intuitivně, hráč taky může jednat intuitivně ještě, ale už vlastně tohleto trošičku porušuje tu imerzi, to vnoření do toho příběhu. A to jsme pořád ještě hluboko vlastně v té kategorii her, které jsou tímhle směrem zaměřené. Jakmile začneme přidávat další zajímavé mechanismy, třeba hodně her používá karty, které nějakým způsobem určují nebo limitují, co ta postava může dělat v daném okamžiku. Jsou to hry populární, protože vytvářejí zajímavé situace těma kartama v ruce, ale je to ještě dál vlastně od nějaké reality. Proč si nemůžu udělat vlastně tu akci, kterou bych chtěl udělat, protože na ní nemám kartu?
A i kdybych si řekl, že dobře, tak to řekněme simuluje nějaký vnější prostě nevyřčený podmínky, proč nemůžu vlastně zrovna teď udělat, co bych přesně chtěl, musím udělat to, na co mám karty, tak pak se dostáváme k dalšímu prostě oblíbeným hrám, dalšímu typu oblíbených her a deckbuildingovým hrám, kde vlastně ten hráč si ten balíček nějak jako buduje během toho a najednou se dostanu k situaci, kdy chci zahodit nějakou kartu pryč ze svého balíčku, abych ho měl lepší nebo abych se dokázal vytáhnout další kartu a to už vůbec nemá nic společného vlastně s tím, co prožívá ta postava. A přitom tyhle hry jsou obecně úspěšnější a oblíbenější a lépe hodnocené než ty hry, které vlastně zachovávají tu jednoduchost a jdou tím směrem té imerze. Myslím si, že jako hlavním důvodem k tomuhle je, že když ta hra jde směrem k té imerzi, k tomu prožitku, tak stejně, i když to vlastně obětuje celkem dost z té zajímavosti, to je imerzi a stejně nebude mít tak dobrý ten prožitek jako počítačová hra třeba. Nebo jako knížka, nebo jako film, kde je prostě mnohem jednodušší se stotožnit s tou postavou. To ale neznamená, že by desková hra nemohla mít příběh, a to silný příběh. Desková hra může mít silný příběh, přestože jsou v ní prostě pravidla, která nedovolují tu imerzi plnou. A jde jen o to, jakým pohledem se na ten příběh díváme. A zatímco prostě u toho vnoření ho prožíváme s očima té postavy a pohledem té postavy, tak my můžeme mít v deskové hře příběh, na který se díváme vlastně jako zvenčí. A ten příběh prožívá ta herní postava, ne my. A my můžeme být, když ta hra je dobře udělaná, s tou postavou emočně spjatí. My ji fandíme a snažíme se, aby dosáhla svého cíle. Dokážeme si představit její emoce, dokážeme si představit, co prožívá, jak to vidí. A nemusí to být postava, může to být národ, může to být nějaká armáda, může to být vlastně nějaký herní subjekt. Ale my neprožíváme ten příběh, prožívá ho ta herní entita. A když ta hra je prostě postavená hodně příběhově, tak ten příběh může být velmi zajímavý a bohatý a plný zvratů a zajímavých situací. Takže vlastně jako tou naší, ta hra vlastně těma svýma pravidlama a vytváří ty zajímavé situace a my a nějakýma svýma herníma akcema rozhodujeme, jak v nich ta postava naše nebo ta naše herní entita uspěje a jakým způsobem se vlastně bude ten příběh té hry odvíjet dál. Já jsem si kdysi říkal, že vlastně já považuji za silný příběh to, a hru, se vlastně, která je postavená silně příběhově, když je možné pak vzít tu partii té hry a sepsat ten její příběh tak, že člověk, který zná tu hru, dokáže z toho popisu toho příběhu zpětně odvodit, jak ta hra vlastně probíhala víceméně přesně, protože ty akce si nějakým způsobem odpovídají, ty příběhové akce, ale zároveň člověk, který tu hru vůbec nezná, by z toho nemusel ani poznat, že je to popis hry. Čili, že je to prostě nějaký příběh, který ta hra vypráví a ten příběh je nějakým způsobem vlastně jakoby dává smysl, je uvěřitelný, má nějaký vývoj a přitom opravdu odpovídá těm mechanismům té hry. A u některých her se objevují právě takovéhle záznamy partie, já to mám hrozně rád. Jsem hrozně rád, když prostě u nějaké mé hry se objeví záznam partie, který je napsán tímhletím příběhovým způsobem. Protože si myslím, že to je vlastně to, jak může dobře fungovat příběh v deskové hře. A ne, je to takový jako poměrně netypický pohled, chvilku trvá, než se na to člověk vlastně jako zvykne. Viděl jsem pár diskuzí na tohle téma, kde ty pohledy se právě lišily, kde lidé říkají, že mechanismy stojí v cestě vlastně příběhu, ale když se to pojme tímhle směrem, tak tomu tak není. Tak, jsou to další aspekty, já už to nebudu tady protahovat, jsou to samozřejmě aspekty, jak jsem říkal, vlastně té hry v reálném čase, té hry, nebo
té role dovedností hráčových, nejen dovedností vlastně jako mentálních, ale reakčního času, nervosobalové souhry a tak, který vlastně v těch koordinace vlastně mozku s těma motorickýma schopnostma, a který hrajou roli hlavně v těch počítačových hrách, ale samozřejmě se objevují i v těch deskových hrách do nějaké míry. Většinou spíš v jednodušších nějakých postřelových hrách a hrách, ve kterých hraje roli čas. No, takže to jsme mluvili teda o těch rozdílech. Jo, ještě je to samozřejmě další aspekt, a to jsou skryté informace. A ta počítačová hra může mít mnohem více skrytých informací, o kterých hráč vlastně neví. To, čemu se říká fog of war, třeba ve strategických hrách, že vlastně vůbec nevím, co protivník dělá, dokud se k němu nedostanu, nebo nevošlu nějakého průzkumníka. To se třeba v deskových hrách implementuje hodně špatně. Dá se to do nějaké míry obejít například tím, že vidím pohyby, když máme nějakou mapu, tak vidím pohyby těch nepřátelů, nepřátelských jednotek, ale vlastně nevím, co jsou zač, někde zvlášť na kartách, ksichtem dolů, jak se řekne face down, lícem dolů a leží prostě nějaké informace, a které můžou být, může tam být prostor pro nějaké zajímavé blafování a tak podobně. Opět se tam otvírá velký prostor pro kreativitu, jak vlastně zajistit, že ty informace nejsou všechny veřejné v té hře. Tak, a já se dostávám k dalšímu bodu průniku. Mluvili jsme zatím o inspiraci a o vzájemném využívání prvků, a teď se dostaneme k přímé vlastně implementaci, kdy se vezme to, ta funguje především teda směrem od deskových her k počítačovým, kdy se tedy vezme nějaká desková hra a implementuje se víceméně v nezměněné podobě na digitálním zařízení. A to může sloužit jednak vlastně k opravdu jako výsledný produkt, jako hra, ale třeba naše firma to dlouho a poměrně úspěšně využívá i k tomu, že na tom tu hru testujeme. A tohle to je třeba záznam z našeho interního a testovacího systému, kde vlastně se snažíme tu hru ještě před vydáním a naimplementovat co nejvěrněji tomu, jak bude vypadat potom ta finální podoba, a ověřujeme na ní, jak funguje, jak jsou vybalancované jednotlivé strategie, případně jednotlivé strany, pokud nejsou symetrické. A tohle je naše loňská hra Taškalár, které se odehrálo mnoho set partií online, což je jednak jednodušší pro firmu, jako jsme my, kdy každý vlastně bydlí v jiném městě a můžeme si takhle večer sejít, až děti usnou, a zahrát si. A jednak potom výhoda je v tom, že to jsou dobrá statistická data. Prostě všechny ty hry jsou stále uložené v databázi a já si můžu kdykoliv podívat, kolikrát se tahle karta zahrála, kolikrát někdo zahodil, jaký bodový přínos vlastně znamenala v té hře. Je to neuvěřitelně užitečná věc. No a hlavně se pak můžu podívat, jako jestli opravdu to, co hráči říkají, tenhle balíček vždycky vyhrává, je pravda, protože v té databáze nelže. A tenhle ten systém vlastně používá. Já jsem podobný systém používal už pro tu svou nejúspěšnější hru, pro Through the Ages, tehdy ještě napsaný v Delphi, a už vlastně myslím si, že ta hra jako velkou část svého úspěchu vděčí právě tomu, že byla velmi dobře tehdy vybalancovaná, odehrály se tehdy taky stovky partií online, a proto jsme vlastně po založení té firmy, tu firmu Czech Games Edition založili lidi, kteří pracovali na Through the Ages. My jsme si přitom uvědomili, že to je vlastně to, co chceme v životě dělat. A jedna z prvních věcí, kterou jsme vlastně udělali, že jsme investovali do vývoje vlastního tohle systému na testování her,
já jsem se na něm taky podílel, moje žena ho teďka udržuje a rozvíjí a implementuje tam do toho další hry a myslím si, že jako i v budoucnu tohle to bude vlastně cesta, kterou jdeme. Já to ještě používám dalším způsobem. Já ty hry v tom systému v podstatě vyvíjím. Třeba Taškalár jsem sám se sebou hrál asi 200 partií, než jsem vůbec poprvé vytisknul jedinou kartu. Prostě jsem si to rovnou naimplementoval, tak jak jsem si tu hru představoval a zkoušel jsem ji a měnil jsem ji. A nejdřív to většinou dělám tak, že to mám jen tak jako bez implementace pravidel, drag and drop. Později pro to testování tam doimplementuju všechna pravidla. A takže vlastně ta moje hra vzniká jako digitální, když samozřejmě mám na paměti to, že to bude prostě deskovka. A když třeba u téhle hry jsem se nebyl úplně jistý, jestli to vůbec někdy bude deskovka. Říkal jsem si, že možná to bude hra, která bude jenom vhodná na to, aby jsme pak ji udělali na ty mobilní zařízení. Nakonec se líbila lidem, tak jsme z ní udělali tu deskovku, ale takhle začínají v poslední době vlastně všechny moje hry v té digitální podobě a vlastně poprvé je tisknu, i když mám pocit, že fungují. Což je jako dobrá změna a dobrá změna v tom, že člověk nemá ty puchýře co stříhání neustále těch verzí, pokud když změní kartičky, tak aby nějaký hodnoty, tak aby to stříhal znovu. Nebo řekněme teda, dobře, moje žena nemá puchýře, protože tohle byla často její práce. Ale taky je to, taky mám radost z toho vlastně, že když přinesu třeba do našeho herního klubu hru, tak už je většinou odladěná a otestovaná. Já si těch lidí, to my tam máme v tom herním klubu prostě teďka stovky her. Dřív, dokud jsme tam měli prostě 5 her a když jsem přinesl něco nového, tak všichni byli nadšení, byli ochotní to hrát prostě na kouscích papíru a prostě a počmáraných. Tak teď prostě vidím, že jakoby by mohli hrát některou z těch stovek prostě krásných, hezky vypadajících her, tak se snažím, aby už ta první verze, té hry vypadala co nejlíp. No, a čili tohle to je teda jeden aspekt pro nás velmi důležitý a to je ta online implementace pro testovací účely. Pak je tu další vlastně a další oblast, která tu byla v nějaké míře vždycky, ale teď právě s rozvojem mobilních zařízení prožívá výrazný rozkvět a to jsou opravdu implementace těch her a deskových, aby se dali hrát online. A samozřejmě u šachů se to děje dávno, nejen online, aby se dali hrát v digitální podobě. A ty účely totiž jsou jednak umožnit tu hru, hrát tu hru vlastně lidem, kteří nesedí ve stejné místnosti, ale přesto si užívají vlastně tu výzvu té hry a ten fakt, že hrají proti lidskému protivníkovi a za druhé i fakt, že ty hry hráči mohou hrát proti počítačovému protivníkovi, můžou se tu hru v klidu naučit například, nemusí se cítit hloupě, že prostě prohráli nebo vyhráli a prostě mohou ji hrát kdykoliv, nemusí hledat toho protivníka. Samozřejmě dávno se takhle dělají šachy, ale postupně se víc a víc těch moderních her převádí do téhle podoby. Ale není to tak jednoduchý, jak by se mohlo zdát. Z nějakého důvodu většina těch implementací her je jako při nejlepším vlastně jenom průměrnou aplikací. Většina těch her, co jsem prostě zkoušel prostě na iPadu, nedosahuje vlastně, co se týče té implementace. Přitom by to mělo být jednoduchý. Mělo by to být poměrně jednoduchá záležitost převzít a překlopit tu hru, která už funguje na ty digitální zařízení. Ale není tomu tak, protože, jak jsem už říkal, ten designer pracuje s nějakýma omezeníma. Když dělá tu deskovou hru a někdy se ta omezení zbytečně přenesou vlastně i do té digitální implementace. Já můžu tady ukázat
příklad toho, v naší hře, no, hře Galaxy Tracker, každý hráč se staví prostě tamhle z těch dílků nějakou loď, na kterou si naloží nějaký kosmonauty, pak baterky a zboží a letí s ní skrz vesmír. A je tam takovejhle, dráha, po které, na které vlastně ty figurky těch hráčů určujou, v jakém pořadí vlastně jsou vzájemně k sobě, v jaké vzdálenosti od sebe jsou ty jejich lodě a v jakém pořadí letí. A samozřejmě, že na tom stole jsme to ani jinak vlastně udělat nemohli, protože bychom nemohli tam posouvat s těma velkýma loděma. Ovšem to neplatí v té digitální verzi. V té digitální verzi jsme si klidně mohli dovolit dát ty lodě na tu dráhu, a protože tam můžeme posouvat s čím chceme samozřejmě a můžeme si pak dovolit nějaké další animace, když třeba potkáme tamhle tu kartu opuštěná stanice, že to opravdu ty lodě k té stanici přiletí, opravdu tam ti kosmonauti z ní veliký z té lodi tady opustili tu loď, vybrakovali tu stanici, vrací se zpátky se zbožím a pak se takhle zazumuje na tu loď, aby si ten hráč teda podle těch pravidel té deskovky poskládal ta svá zboží do nákladových prostorů a může vlastně libovolně připínat mezi těma dvěma pohledama na tu dráhu a na tu svou loď. A důsledkem je jednak to, že to vypadá tak jako přirozeně a zajímavěji, ale jednak taky to, že je to mnohem náročnější na implementaci, než se zpočátku zdálo. A řekli jsme si, jenom vlastně předěláme tu deskovku a už začínáme dělat tady tyhle věci, kde vlastně každá ta karta, která byla v té deskové implementaci jenom karta a pár pravidel, teď potřebuje nějaký vizuální efekty, potřeba tam ty meteory, prostě, které tu loď rozstřelují, aby skutečně lítali a rozstřelovali tu loď, nepřátelé, aby skutečně útočili, mohli vyhrát, prohrát nebo remízovat. A všechny tyhle ty animace se na to vlastně nabalují a v tom malém týmu, ve kterém se většinou tyhle ty věci dělají, už je to poměrně znát. Ale pořád to není ten nejhorší problém. Se kterým se pak potýkáme. Já tady ještě koukám druhý příklad. To je ta deskovka Through the Ages, která, když se hraje na stole, tak jako takhle, hráčům se líbí, má úspěch, ale jako mě teda připomíná spíš takovou barevnou excelovskou tabulku. Jako jo. Prostě tomu jako něco chybí. Jo. Jsem moc rád a moc vděčný, že ti hráči prostě jako přes tohle to vidí a dokážou zatím vidět ten příběh té civilizace, jak se ta hra vlastně jmenuje. A dokážou si to užít, přestože to vlastně jako vypadá jako takováhle strašná hromada kartiček a žetonků. A existuje její online implementace, kterou dělal nějaký francouzský nadšenec. Ta vypadá prostě jako HTML tabulka. Pak je to HTML tabulka, že jo? Takže vlastně jako, přesto tu hru hrajou tisíce hráčů. Když jsem se díval naposledy před půl rokem, tak tam bylo odehraných asi 200 tisíc partií, což u hry, která na stole trvá vlastně 3 hodiny, je docela jako pěkný výsledek, takže jako jsem mu vlastně jako hodně vděčnej, že umožnil tu mou hru takhle takovýmhle množství lidí vlastně hrát, jen tak jako ze svého zájmu. Když máme ty možnosti udělat to prostě jinak a udělat to lépe, bez těch vlastně omezení, takže ta naše implementace, na které pracujeme, vypadá takto, kde už opravdu se snažíme, aby, když se na to člověk podívá, tak měl vlastně nějaký dojem z toho, že tam je nějaký zárodek civilizace, tohle počáteční vlastně jakoby rozestavění těch budov, ale přitom na druhou stranu pořád chceme, aby ty hráči prostě viděli, nebo aby to hráli přesně jako tu hru, na kterou jsou zvyklí a kterou mají rádi. Takže když třeba na nějakou z těch budov klepne hráč, tak mu takhle jako vyjedou vlastně z toho, takhle se vyklopí ty skutečně karty a ty žlutý žetonky, co na nich jsou, to jsou vlastně jako ten počet těch budov a ten je tady vidět těma světýlkama, ty modrý věci, co tam ležejí, předtím se změní vlastně v modrý žetonky a změní se to vlastně v tu původní věc, akorát jsme teda vylepšili tu grafiku aspoň. Takže to je totiž další vlastně jakoby výzva při té implementaci. Jak už jsem říkal, tak ty hry mají poměrně velkou znovuhratelnost. A
Je vidět, že prostě na příkladu těch hráčů, kteří odehráli stovky těch stovky partií téhleté tříhodinové hry, tak my chceme vlastně jim jako ten interface chceme uspůsobit co nejlépe. A to je co nejlépe tomu hraní, ale musíme ho zároveň uspůsobovat lidem, kteří tu hru už dokonale znají a vlastně chtějí ty akce udělat rychle, o kterých vědí, jakože chtějí udělat, a zároveň uspůsobujeme lidem, kteří tu hru poprvé vlastně hrají na tom zařízení, třeba nikdy nehráli ani na stole a musí se ji vlastně naučit používat. A nestačí na to jen tutoriál, protože to člověk zapomene a znova potřebuje se vlastně dostat k těm věcem. Proto vlastně ta hra se dá ovládat jak tím, že tady přímo na tomhle tom se přetahují ty žetonky a tam se rozsvítí další světýlko, nebo se přidá prostě nějaká ta budova, když ho přetáhnu. Stejně tak se dají pak přetahovat ty žetonky tady, kdy už vlastně ten hráč vidí ty hodnoty, kolik to stojí a co to vlastně dělá přesně, a nebo může se rozklepnout i kartu, kde už teda úplně přesně vidí ten význam té akce, může se tam prostě klepnout na tlačítko, co udělá. Takže dalo by se to udělat jistě prostě jenom jedním způsobem, aby se to dalo ovládat, ale bylo by to zjednodušení, který by prostě někoho, tady by ještě měl být samozřejmě nějaký odkaz na help, ta hra je ve vývoji. Ale chtěl jsem říct, že by to měl, že vlastně musíme se snažit jako uspůsobit i různým kategoriím hráčů. No ale co jsem chtěl říct teda je, že to není jediný problém, s kterým se ta implementace těch her potýká. Já jsem si vždycky říkal, než jsme to začali dělat sami, že je hrozná škoda, že jsou to vlastně jen takový, co to řekne, holý implementace. Jo? Tak prostě dobře. Udělali tu hru, naimplementovali ty pravidla, nějak naimplementovali interface. Já si ji koupím, dobře, já tu hru třeba znám v reálném ze stolu, že jo, tak si koupím prostě, mám ji rád, koupím se na tom zařízení, protože ji znám, si nastavím nejtěžší obtížnost umělé inteligence, zahraju si tu hru a vyhraju. A tak nějak mám pocit, že jsem ji právě dohrál, jo, během první jako hodiny, co jsem si ji koupil, protože najednou tam už vlastně není co dál dělat. Jako můžu hrát online, ale pokud nechci zrovna hrát online, nebo pokud, což je taky častý případ, nemají to online hraní vyřešené nějak moc dobře, tak vlastně ta hra už, jako, už tam není kam jít. Přičemž ostatní aplikace většinou mají nějaký další obsah, který se odemyká, další hry vlastně, které nejsou tady ty implementace deskovek, mají tam nějaké achievementy, třeba nějakou kampaň, nebo něco prostě, a co vlastně toho hráče drží při té hře a nechá ho to hrát dál a dál, prostě možnost někam se dostat. Takže to je další věc, co jsem si říkal, že vlastně ta aplikace by se měla udělat pořádně. Měl by si udělat pořádný multiplayer, měl by se udělat achievementy, nějaký žebříčky, měl by se udělat třeba nějaká, pokud je to možný, kampaň nebo aspoň nějaký systém prostě dalších výzev, které se postupně odemykají. A až později jsme si uvědomili jednu poměrně zásadní věc, že tyhle věci, když je chcete udělat opravdu dobře, tak vlastně nejsou závislé na velikosti té vlastní hry. Ono v tom, když se dělá ta velká hra, ta velká počítačová hra, tak se to tam jak tak ztratí. Tam je tolik práce s každým tím asetem, s každým modelem, s každou úrovní, je tolik práce, že si člověk vlastně nevšimne, že tam má jako člověka, který dělá jenom systém menu, lokalizací, a tady tyhle ty options, nastavení a tak dál. Tohle to je vlastně obrazovka nastavení toho Galaxy Trackera, který je skoro hotový. Jsou vlastně tři obrazovky, které se mezi nimi dá jako swipovat. A je tam toho jako poměrně fakt dost. A když to dělá ten malý tým lidí a snaží se to všechno udělat dobře, pod každou z těch položek se skrývá spousta práce. A chci říct, že mám dneska mnohem větší pochopení pro ty firmy, které se s tím za stolik jako nezaobírají a udělají to co nejjednodušeji. To stejně zkusíme a se na tom nevykrvácíme, tak budeme moc rádi, ale je toho jako opravdu hodně těch věcí kolem té hry. Tady ještě celá ta pravá půlka vlastně chybí, tam musí být nějaký takový to ohodnoťte nás, kredit, odkazy na různé stránky, na sociální sítě a všechny tyhle ty věci, tyhle ty extra, možná nějaký online shop na zakoupení rozšíření nebo takovýhle věci. Takže
Takže chtěl jsem říct, že vlastně ta implementace té hry se v určitých aspektech vlastně jako rovná té opravdové hře a plnohodnotné a počítačové. A zvlášť pokud se člověk dobře udělat multiplayer a řešit všechny ty problémy, co se stane, když se hráč odpojí a, nebo když ztratí spojení uprostřed nějaké transakce, aby ta hra se z toho dokázala zpamatovat, neshodila se ostatním. Když člověk dělá, to je ve skutečnosti možná i trošku těžší, než to udělat v té počítačové hře, protože ta počítačová hra přímo s tímhle může počítat ve svém designu. Tak prostě má řešení pro to, když prostě jeden z těch hráčů zmizí. Zatímco ta deskovka tak nějak jako nepředpokládá, že by někdo prostě uprostřed hry jako umřel nebo odešel. A často vlastně jako, jak ten člověk by tam vlastně chyběl. Musí se buď najít nějaké řešení, jak ho prostě z té hry dostat pryč, aniž nějak naskalovat tu hru tak, aby to nepoškodilo pro ty ostatní hráče, a nebo, což je třeba řešení, které my jsme zvolili, ho nahradit třeba umělou inteligencí, která to dohraje, ale i to prostě není tak jednoduchý, je tam spousta komunikace mezi těma klientama, serverem. Ten server si musíme udělat taky sami, protože to chceme dělat multiplatformní, aby se dalo hrát prostě Android proti iOSu nebo proti Windows Phoneu. Takže, jak říkám, je to spousta práce. Kromě toho, ovšem, je tu ještě jedna možnost, o které jsem nemluvil. A to je upravit ta pravidla té deskovky. Někdy to může přinést docela jako zajímavé efekty, protože zase ten člověk na stole pracoval s nějakým, ten designer na stole pracoval s nějakými omezeními a uspůsobil tu hru té hře na stole, a může to být problematický ve hře na zařízení. Nebo ne problematický, ale třeba je zbytečný. Jo? Některá z těch omezení jsou zbytečná. Oni teda zase ti hráči jsou většinou takový jako hodně tradicionalističtí a moc nemají rádi, když se ty hry mění. Ale někdy to může opravdu hodně pomoct. Například v té hře Through the Ages se může stát, že na začátku kola toho hráče se stane nějaká událost. A on prostě něco zahraje a stane se nějaká náhodná událost. A ta událost v té deskovce je prostě třeba, každý si může vzít dvě jídla nebo dvě suroviny. Což je hrozně jednoduchý. Tak my hrajeme, že jo, tak prostě otočil jsem kartičku, každý si může vzít dvě jídla nebo dvě suroviny, super. Každý si prostě rozhodne, jestli chce dvě jídla nebo dvě suroviny, a já mezi tím můžu pokračovat v podstatě ve hře. A když se hraje online, tak se často hrajou ty deskové hry takzvaným asynchronním způsobem. To znamená, že hráč si odehraje svůj tah a pak tu aplikaci vypne a někde přijde dalšímu hráči notifikace, že on už je teďka na tahu a možná si ji teďka nevšimne, možná si ji všimne za hodinu, to nevadí. Takhle se to Through the Ages hraje právě na tom Board Gaming Online, na tom webovém serveru. A evidentně to těm lidem nevadí. Ono najít si totiž 3 hodiny v tahu, teď budu hrát prostě Through the Ages. Není tak jednoduchý. Lidi to opravdu hrajou tímhletím víceméně korespondenčním způsobem. Mají třeba těch partií rozhraných víc. A což mě překvapuje, chtějí tak hrát i poměrně jednoduché hry. Vyšla prostě hra, která trvá odehrát 10 minut, a stejně si stěžovali lidi, že nemá asynchronní mod, protože jedou prostě v metru a chtějí si odehrát svůj jeden tah a prostě vystoupit a jít do práce a cestou si někde pak odehrát druhej. Takže proto asynchronní hraní je to, co jsem právě před chvilkou řekl. Strašný problém. Tak já jsem si teďka dostal na tah, já bych si mohl odehrát celý svůj tah. Vytáhnu blbou kartičku, každý si může vzít dvě suroviny nebo dvě jídla. A teď podle pravidel se každý postupně má rozhodnout. Takže já v tomhle okamžiku musím přerušit svůj tah a čekat, až se naloguje ten hráč, který hraje po mně. Možná se naloguje předtím tady tenhle hráč, ten, který hraje ještě dál, taky zjistí, že tam bude ta kartička, už to vidí, ale ještě se nemůže rozhodnout. Správně se má prvně rozhodnout tenhle, protože to může v některých velmi zřídkavých případech ovlivnit to rozhodnutí toho hráče. Takže čekáme všichni, až se naloguje tenhle hráč, potvrdí si tu věc. Co ten hráčíka musí udělat? On se naloguje. A zjistí, tak dobře, tak já se mám vzít prostě dvě jídla nebo dvě suroviny. Tak já budu muset vymyslet, co vlastně budu v tom svým tahu dělat.
co přesně chci vlastně ve svém tahu udělat, až se dostanu na tah, budu potřebovat spíš dvě jídla nebo dvě suroviny. Vymyslím si celý tah. A pak čekám, až se naloguje další hráč a další hráč. Postupně vlastně to může trvat v té asynchronní hře, pokud je tak nastavená, třeba dny, když se řekne, že hraje pomalým tempem, že to nikomu nevadí, tak může trvat třeba dny, než se dostanu na hradu já, který jsem si chtěl odehrát svůj tah a vlastně mě přerušila tady ta náhodná událost. Až to odehraju, tak se dostane na hradu ten hráč, který si před 5 dny vymyslel, co všechno chce udělat. A už to ani nepamatuje. A bude to vymýšlet znova. A tohle je prostě, že jo, takhle se to hraje. Takhle se to opravdu hraje na tom serveru Wargaming Online. Já jsem to zkoušel. Říkal jsem si, já bych tu hru v životě takhle neudělal, kdybych věděl, že se bude hrát online. Proč tam takováhle věc je? Takže my třeba v tomhletom Total Ages jsme změnili pravidlo na to, že když se táhne takováhle karta, tak ta karta ve skutečnosti říká, na začátku svého příštího tahu si každý vezme dvě jídla nebo dvě suroviny. Je to trošku jiný. Je to trošku jiný. Ta hra se tím trošičku změní, možná bude muset změnit nějaké další balance, to ještě uvidíme. A možná prostě některý hardcore hráči prostě budou brblat, že to není jako úplně ono, že to je trošku jiný. Ale tu hru to urychlí tak neuvěřitelným způsobem a zpříjemní, že to určitě stojí za to takovýhle změny dělat. A trošku mě mrzí, že prostě tímhle směrem se jako neuvažuje. Třeba já jsem hrál spoustu her online na zařízení hry Ticket to Ride, nebo v Německu je to Zugzug, myslím, že v Česku to žádný jméno nemá. Taková hra s vláčkama, jestli je znáte, kdo ji zná. Kdo zná Ticket to Ride? No, docela dost. A takže, kde prostě, která je hrozně rychlá, kde hráč ve svým tahu obvykle jenom vlastně vezme dvě karty. A nebo prostě řekne, postavím tady trať. To, že jo, když to ani nemusí fyzicky dávat ty vagonky a počítat ty body, jenom řekne, tady postavím trať, zmizí mu karty z ruky, postaví se tam vagonky, připočítou se mu body automaticky, tak ta hra je hrozně rychlá. Ta hra se dá odehrát za 6 minut, když ty hráči hrajou slušně na tom zařízení, když prostě nezdržou a neblbnou. Což je hrozně fajn a rychlá hra a má tam prostě jedno pravidlo, které říká, že jako jednu možnost tahu si vezmu, já tam se snažím plnit nějaký cíle, spojit nějaký města. Když se vezmu karty, další karty vlastně úkolů, který města mám spojit a z nich si nějaké vyberu, nějaké zahodím. A je hrozná škoda, že to pravidlo není postavené tak, že si vezmu ty karty a na začátku svého dalšího tahu je zahodím. Protože když hraje 5 lidí, tak já bych klidně mohl prostě přemýšlet celou dobu, co těch 5 lidí dělá ty své rychlé tahy, tak já bych měl na to, abych se tuto věc rozmyslel. Jo? Spočítal si, kolik ještě mám k dispozici vagónku, jak uvědomil si, jak dlouhá ta hra bude, jestli jsem schopný to spojit ty města nebo nejsem. Ale to pravidlo je zachované ještě i z deskovky tak, že já vlastně součástí toho mého tahu je, že si vezmu ty karty, prohlídnu si je, všechno to prozkoumám, pak je zahodím a pak teprve hraje další hráč. Což je škoda, protože tu hru to zasekne, tu rychlou, svižnou hru to najednou zbytečným způsobem zasekne. Takže, jak říkám, byl bych rád, kdyby takováhle věc se dělala častěji v těch implementacích. Taky se trošku teda, možná to uděláme, ještě uvidíme, trošku se obáváme těch brblalů tradicionalistických, možná tam uděláme volbu hrát prostě klasickým způsobem, jak na stole. Oni si to jednou vyzkouší a uvidí, že to fakt není ono proti tomu hrát to tím. Takže prostě budou spokojení, že nebude nikdo brblat, že to jako nejde, ale snad pochopí, že to děláme s těma nejlepšíma úmyslema. Tak a už se teda chýlím k závěru. A mluvil jsem už teda v obou směrech, takže teďka co teda implementace digitálních her na stole. To jako není jako úplně obvyklý obor, jo? Prostě vzít vlastně počítačovou hru a co nejvěrněji ji implementovat na stole. A u některých her se to dá celkem snadno. U některých her se to dá celkem snadno. Asi poznáte tohle. A jo, takže když myslím si, že tam samým hlavním účelem je využít toho brandu, tak prostě opravdu se dá jednoduše udělat to, že prostě se, protože ta hra vlastně simuluje nějaký fyzikální děje, ten Angry Birds, takže prostě se dá, viděl jsem i nějaké další verze, kde se háže nějakýma míčkama prostě do těch kostíček s těma prasátkama. Ale jako já když jsem přemýšlel o tom, jestli se implementace, jak se vlastně dělá implementace těch, jak často a kde se dělá implementace těch digitálních her na stole, tak jsem si musel vzpomenout na svá dětská léta, kdy jsem si tohleto já sám dělal,
existovala taková stavebnice, která se jmenovala Mozaika a která mě třeba naučila pixelovou grafiku, která tehdy jako byla důležitá. A když jsem byl jako dítě, prostě byl jsem fascinovaný těma pojízdnýma automatama, kde prostě byly ty raketky různý střílející, co si, tak jsem si pak dělal hry z téhleté prostě stavebnice, kdy jsem si prostě vymyslel nějaký jako pixlový raketky a nepřátelé ufonky a závodničky a tak dál. Pak jsem prostě házel kostkama, podle toho to posouval. Musím teda říct, že jako posunout prostě na tomhletom raketku, prostě tam byla ještě taková speciální jako páčidlo na ty dílky, když se zasekly. A posunul na to raketku, která byla z 20 pixelů o 1 pixel doleva, byla dost jako práce. Ale jako mě to tehdy nějak stálo za to, že byl jsem dítě, měl jsem všechen čas světa a vzpomínám si teda jako, dobře, tak tohle to byla jako opravdu víceméně implementace digitální hry na stole. Dost mě překvapuje, že teď to jako, že teď to občas jako zaznamenám u svých dětí a já třeba si vzpomínám, že jsem takhle šel před třema lety, to bylo mým dcerám 7 a 5 let, jsem šel kolem někde po kuchyni a vidím, jak oni u dětského stolečku něco kutí a ta mladší říká, ne, musíš zabít 5 duchů, než můžeš do té brány. Pozorně, protože tuhle hru jsem neznal, mají doma samozřejmě nějaký hry, ale tak jsem se šel podívat, co dělají a ta starší říkala, Hanička udělala hru na telefonky a já ji předělávám na deskovku. Takže jako tomu tématu přednášky úplně, já jsem se pak podíval, opravdu tam mladší tam měla prostě takový lístečky zhruba velikosti obrazovky telefonu, na nich měla vždycky nějaký duchy a klíče a brány a já jsem říkal, že si to, že je, můžu si to zahrát, vzal jsem ten lísteček do ruky a ne, musí začít prvním levelem, dala mi jiný lísteček a pak jsem se koukal, ta starší tam měla vlastně takhle jako velký papír a na něm měla takhle za sebou rozklesený ty brány a měla mezi něma nějaký střeskyčky a čísla na kostkách, co musí jako padnout, aby mohla projít. Byla taková jako jednoduchá hra, pak se to jako dalo nějak hrát a házelo se v podstatě jenom kostkama, ale potěšilo mě to, tak buď je to prostě teda tak, že prostě tohleto děti dělají, nebo je to trošku dědičný. A stejně tak můj teď vlastně nejmladší syn, že mu tak jako od té doby, co mu začaly být tak 4 roky, tak on má hodně rád ty hry na tom tabletu. Asi nepoznáte, který level dělal on, že? Prostě se takhle... A tohle je hra Cut the Rope, jeho asi nejoblíbenější, tak to jenom tak vlastně jako na okraj, než jsem si vzpomněl na Angry Birds, tak jsem si říkal, abych tam něco měl v tom opačném směru. A tak, to jsou oni. Tak, a pak to je poslední věc, a poslední, a tím to už ukončím, a to je jakási synergie, tedy jako taková vzájemná spolupráce, kdy spojováním těch prvků, těch počítačových her a těch stolních her může vzniknout něco nového. A já už jsem o tom trošku mluvil u toho Space Alertu a Artemisu a tohle to bude teďka si myslím čím dál častější, že ty hry budou využívat nějakých digitálních zařízení. Když se podíváte, tamhle leží a vedle té hry mobilní telefon a to proto, že tohle je hra, kterou my teďka připravujeme pro letošek a v té hře vlastně tu hru v podstatě nemůžete hrát bez nějakého mobilního zařízení, stačí jedno vlastně v celé té herní skupině, nějaký smartphone nebo tablet. Dá se to nahradit i člověkem, a ten člověk by pak nehrál, to je škoda. A protože ta hra je o míchání vlastně, o alchymistech, který míchají prostě různé suroviny dohromady a snaží se odvodit teorie, podle jakých prostě ta alchymie funguje. Oni prostě smíchají prostě žábu, uvaří dohromady s muchomůrkou a vyjde jim třeba léčivý lektvar. A tam uvnitř jsou vlastně, tam jsou nějaká pravidla daná, která vlastně říkají, že ta žába obsahuje nějakou substanci konkrétní a ta muchomůrka nějakou jinou a dohromady, že dají dohromady ten léčivý lektvar, kdyby jsme dali prostě žábu dohromady s něčím jiným, nejspíš by vzniklo něco jiného, ale třeba bychom dokázali dostat ten léčivý lektvar i smícháním ptačího pírka a prostě havraního pírka třeba s kapradinou. A tyhle ty zákonitosti se vlastně hráči snaží odhalit.
A ten telefon tady tam k tomu, že on ty zákonitosti zná. Oni jsou vygenerovány pro každou hru jinak. Podle nějakých pravidel, které ty hráči znají, ale neví, jak to vlastně je. A když chtějí smíchat dvě suroviny, mají ty kartičky těch surovin, položí si je takhle do takového svého alchymistického stojánku, aby to nikdo jiný neviděl, vezmou ten telefon, namíří na foťák na tu surovinu a řeknou smíchat. A ono jim to řekne, co vlastně vzniklo, jaký lektvar vznikl, a ani vlastně oni vědí ty pravidla, protože ty pravidla zná ten telefon a můžou být vlastně každou hru jiná. A čili vlastně tady v tomhle případě, to je vlastně svým způsobem dedukční hra, kolem které je postavená ještě jako regulární deskovka, ale ten telefon umožnil něco, co jinak by se v podstatě udělat nedalo a bez použití nějakého Game Master nebo nějakého hodně komplikovaného systému herního. A tohle to je ale jenom jedna z takových her a bude jich víc. Já o nich nikým nemůžu mluvit, protože často jsem vázán nějakou smlouvou někde, ale vím, že prostě jsou firmy, které vyvíjejí právě teď hry, které třeba vyjdou v nejbližších měsících nebo v nejbližším roce, které budou využívat nějakého digitálního zařízení, obvykle smartphonu. Takže tohle je vlastně teďka blízká budoucnost až skoro přítomnost, protože už jsou i nějaké vlastně takové hry na trhu. A my určitě plánujeme taky další z tohohle oboru, protože jsou to zajímavé možnosti, které ty zařízení poskytují. No a tímhletím pohledem vlastně do budoucnosti toho průniku deskových a digitálních her bych tu přednášku ukončil. Já moc děkuju Vláďovi Plachovi za